Strana 38, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání je rýsujte do sešitu. Jsme na opakovací stránce, zkuste si zadání přečíst a samostatně narýsovat. Přerušte si video, no a až to budete mít hotové, tak se společně podíváme, jak bych to řešil já. Narýsováno, vypracováno, tak se do toho dopustit. Narýsujte pravouhlý trojuhelník ABC s odvěsnami AB a, B, a C. Délka strany AB rovná se 6 cm, délka strany AC rovná se 5 cm. Začínám čím jiným než náčrtkem od ruky. Pravouhlý trojuhelník. Pravouhlý, tady bude pravý úhel, trojuhelník nespěchám s pojmenováním vrcholu, protože tady ještě je něco napsáno. Odvěsnami, čili stranami, které svírají pravý úhel A, B, A, C. Ačko se tady opakuje, takže pravý úhel bude při vrcholu A, takže A, B, A, C. Tak a teďka tady máme jasně dané délky, 6 cm strana AB, 5 cm strana BC, takže těch pravouhlých trojuhelníků už jsme narýsovali více, takže se pustíme zrovna do konstrukce. Čím začneme? Začneme touhle stranou, stranou AB, potom uděláme při vrcholu A kolmici, naměříme 5 cm, budeme mít vrchol C, propojíme a trojuhelník je hotový. Tak, já jsem říkal, že začneme. Takhle stranou AB, takže strana tady A a B měří 6 cm. 6 cm, takže to je asi, Ne, asi, to je přesně. Sem. Tak, B nyní ten pravý úhel, čili kolmici, no tak nic lepšího než na pravý úhel není než trojuhelník s ryskou. Takže si narýsujeme tu kolmici, která... Tak a tadyhle ještě musíme, je ve vrch prochází vrcholem A, čili bodem A, ještě srovnám, nespěchám nikam a ještě Takhle. Tak, to by šlo. Teďka ta kolmice. Dobře. Vracím se k pravítku. Teď budu měřit 5 cm. 5 cm, tak abych získal vrchol. Vrchol C. Tak 5 cm, to je přesně tady. Vrchol C. No a teď už mě nezbývá nic jiného, než propojit vrchol C s vrcholem B. Tak to se mě nějak nepovedlo, takže ještě jednou. Tak, výborně. Tak ne, vždycky se to povede. Tak tady ještě je ten pravý úhel. Takže co se nám povedlo narýsovat? Napíšeme do zápisu. Pravouhlý trojuhelník. Pra -uh lí. trojuhelník. A, B, C. A znali jsme délku strany AB. 6 cm a délku strany AC 5 cm. Tak, to je moje řešení. Ještě se podívám tady na řešení v knize. Mhm, máme to stejně. Tak, doufám, že to máte i stejně, i vy.